Dnešním hostem je Robert Sovík, zakladatel společnosti Harpier, ale také mladý, úspěšný podnikatel, fungující v New Yorku a bývalý útočník pražské hokejové Sparty. Roberte, dobrý den. Dobrý den, moc děkuji za pozvání. Já jsem zmínila vaši společnost Harpier. Můžete nám ji představit a jaká je náplň té vaší práce? Určitě. Harpier je konzultační společnost, která se věnuje optimalizaci cesty jednotlivce. My jsme začínali na případu pomoci sportujícím studentům, což stále děláme pod naším projektem USA Sport and Study, ale zároveň jsme se vyvinuli i do dalších aktivit, kde pomáháme mladým studentům studovat v zahraničí a se optimalizovat tu jejich cestu za těma dlouhodobýma krokama a zároveň taky pomáháme s kariérním poradenstvím, teďka hlavně teda sportujícím studentům. Já jsem u vás řekla, že jste zakladatel. Jak tedy vypadá ten váš pracovní den? Jak je to náročné? Já jsem zakladatel, začínali jsme velmi v malém. Já jsem tady to dělal ještě při škole, takže to bylo hodně rozdílný v té době, než se teďka, ale dneska můj den je vlastně od rána do večera naplněn, každý den v týdnu je trošku jiný. Vy jste před chvíli řekl, že jste začal vlastně budovat Harpiera už při škole. A naši posluchači, diváci jsou především studenti. Můžu se tedy zeptat, jak je těžké získat zkušenosti a být tedy úspěšný český podnikatel v New Yorku? Já bych v první řadě řekl, že jsem úplně na začátku tady té cesty a nějaký úspěšný podnikatel zatím nejsem, i když míříme samozřejmě nějakýma směrama, aby jsme vytvářeli hodnoty, tak to bych to asi nechal. A druhá věc je, že my jsme nezakládali, nebo já jsem nezakládal rovnou Harpier. My jsme zakládali ještě s kamarádem Petrem Boháčkem, jsme zakládali projekt USA Sport and Study, který vyloženě začal jako pomoc mezinárodním studujícím a sportovcům dostat se na americké univerzity. A taky z začátku jsme začali velmi v malém. My jsme začali s těmi nejjednoduššími, ale s těmi nejefektivnějšími kroky, ve kterých my můžeme opravdu být nápomocní, jak z pohledu našich dovedností, tak z pohledu času. Takže jsme začali vyloženě být, dá se říct, v té době jako stipendijní agentura, kde jsme hledali umístění pro šikovní sportovce a studující, který potom našli uplatnění v Americe a z toho se teprve vyvíjel Harpier. Harpier jsme udělali až teďka na konci 2020, kde jsme vlastně pod hlavičku Harpiera zapojili jak teda tady ten projekt USA Sport and Study, tak potom i Harpier Study a Harpier Careers. Ale hlavně, co bych řekl, co je hrozně důležitý, a vnímám to jako takovou mezeru mezi tím, co je komunikováno o lidech, jako třeba jsem já a právě tím studentem, tak je to, že žádný krok se nedá přeskočit. Je to o tom, že člověk musí po té svojí cestě, ne se porovnávat vlastně se mnou teď, ale se mnou v mém věku, a nebo vlastně sami se sebou v jejich věku, aby to bylo uchopitelné, protože opravdu, jak říkám, samozřejmě věnoval se tomu čas, věnoval se tomu energie, nebylo to jednoduché dělat to při škole, já měl pak ještě samozřejmě hokej a ještě jsem si hledal stáž a práci, ano, ale je důležitý si zmínit to, jestli tady nás poslouchá nebo se kouká někdo, komu je mezi 15-20 lety, tak to se nedá úplně porovnat. My máme hodně tendenci, a já to mám taky, porovnat se s někým, kdo je na trošku jiný cestě nebo je v jiném věku a aplikovat to, čím procházím já, ale to nejde. To prostě já bych potom, a my bychom potom jako lidi, ty, co vzlížíme někam nahoru, tak to bychom, proto můžeme potom být v nějakých, řekněme, úzkostech, možná depresích, protože si na sebe nakládáme to, že jak to, že tamhle ten člověk už je tady a já jsem teprve tady, tak je dobrý mít odstup, a pak teprve se do toho kouknout detailně a pak si stavět kroky pro sebe, ne pro nikoho jiného, pro sebe. Abychom se mohli podívat na vás, a tady trošku s odstupem, pojďme se podívat na tu vaši cestu. 15 až 20, v 15 výběr vlastně střední školy, tak jaká byla vaše volba a potom tady následně i vysoká škola? Tak já měl to štěstí, že i když jsem dělal sport, takže jsem byl vedený rodičema k tomu, abych měl vždycky dobrou školu. Já jsem chodil na v té době asi
relativně solidní základku na jazykovou školu v Horáčkově a potom právě jsem řešil, kam dál. A tím, že jsem školu měl relativně dobrou, výsledky jsem měl taky relativně dobrý, když jsem to zvládal vlastně tak jako nějak se sportem, tak jsem stejně mířil docela vysoko se středníma školama a nakonec ale jsem se nehlásil na tolik škol a jedna z těch, kterých jsem se hlásil, byla Štěpánská. Akademické gymnázium Štěpánská, což jsem potom jsem se dostal, měl jsem docela dobrý testy, nad tím jsem myslím docela v té době strávil taky čas, nad nějakou matematikou, to mi hodně pomohlo. A potom jsem vystudoval na Štěpánský, kde odkud jsem potom odcházel ne rovnou do Ameriky, ale ještě na vysokou školu v Čechách, kde jsem potom stejně ještě 2 roky působil. Ale jestli potom ještě se ptáte na to, jak to probíhalo s výběrama, mě tam vždycky v tom životě hrál velkou roli ten sport. Já měl vždycky ve svém životě hokej a hokej jsem miloval, nebo miluju ho dodnes, i když dneska se tomu nevěnuju na takový úrovni, spíš pro radost, ale zároveň tím pádem můj rozvrh a moje časové vytížení bylo trošku jiný než vytížení ostatních lidí. To znamená, že je nutný si říct, že já jsem gymnázium nevyšel s úplně nejlepšíma známkama. Šel jsem ho s těma asi nejlepšíma, co jsem mohl, i když taky asi tam byla nějaká rezerva, ale já měl to štěstí, že jsem potom i do té Ameriky odcházel až po 2 letech univerzity, kde jsem potom známky měl solidní, takže jsem měl štěstí se dostat na solidní školu potom i v Americe, nebo na výbornou školu v Americe potom pro mě. Ještě na chvíli zůstaneme v České republice po gymnáziu, tedy jakou konkrétní školu jste si vybral a proč? Já jsem studoval na České zemědělské univerzitě, byla to vlastně v té době, což bylo 2010, tak to byla snad jediná nebo minimálně jediná státem dotovaná škola, která měla na ekonomické zaměření, ale zároveň byla kompletně celá v angličtině. Takže byli tam určitě Češi, bylo tam relativně dost, ale bylo to hodně namixovaný potom i s mezinárodníma studentama a vlastně asi jeden z důvodů byla teda jako zájem nějakého toho oboru, ale potom i finance. Ten rok tam stál 10 000 korun, což vlastně bylo úplně krásný, takže se to dalo dohromady a tam jsem byl. A bylo to ale teda hlavně z toho důvodu, že já nevěděl vůbec, co chci dělat. Já jsem vlastně tak jako pokračoval, v té době ještě navíc bylo důležitý, že jsem hokejově jsem se taky nějak vyvíjel, takže moje cesta jako se takhle jako trošku rozdělovala na to, jestli budu teda studovat, anebo jestli budu hrát hokej, protože v té době taky já jsem nastoupil za nějakých pár zápasů za spartianský Ačko, což už je potom úplně jiný svět a tam už teda jako se mnou potom nikdo moc nestudoval, ale podporu jsem tam měl, to je nutný určitě zmínit, od trenéra Jandače jsem měl podporu k tomu, abych jako si mohl zvládnout tady, řekněme, tu školu nebo nějak, aspoň abych byl v pohodě, no ale pro mě bylo hrozně důležitý taky to, že já jsem nebyl tak dobrý hokejista, jako byli třeba moji spoluhráči, kteří odešli vlastně se mnou podobně ročníkově, jako Míra Forman, který tam dlouhodobu působil a je velmi úspěšný, jako je, řekněme, na český bázi a Dan Přibyl, což taky draftovaný NHL, ten má teda jiný vlastně teďka bohužel problémy se zraněním, ale já jsem nebyl takhle dobrý. To znamená, abych se neudržel v tom týmu, nebo minimálně v tom hlavním týmu, musel bych jít do první ligy s největší pravděpodobností, pokud bych se vůbec udržel ještě tam v té době. A to by ale mi zavřelo cestu k tomu, abych mohl vůbec jako chodit do školy a nějak se rozvíjet ještě mimo sportovně. A v té době já jsem hledal alternativy a zase skrz Spartu jsem měl obrovský štěstí v tom, že jsem hrál, působil vlastně v tom týmu s Yorickem Trey, což byl kluk z Francie nebo chlap z Francie, který prošel univerzitní cestou. A od něj jsem potom nazbíral první informace, řešil jsem první školu potom v Americe, bohužel kvůli právě profesionálním zápasům jsem tam nemohl odejít, ale odešel jsem na jinou školu zase přes toho trenéra, na kterého mě napojil Jorik a všechno ve finále vyšlo úplně nádherně. Bohužel nevěděl jsem, co udělat před, ale měl jsem to štěstí, že během toho procesu se to nějak zvládlo. Co převažovalo na těch miskách vah, jestli sport a tedy hokej, anebo jestli tedy studium, nebo to třeba skloubit? Určitě hokej. Aby jsme si nalili čistýho vína, já jsem do školy jsem chodil a měl jsem to rád, já měl obrovský štěstí na kolektiv a
ještě navíc, jako pro mě i to bylo super, že jsem mohl kombinovat dva úplně rozdílné světy, protože myslím si, že i lidsky mi to hrozně pomohlo, ale já jsem do té doby, co jsem odcházel i do Ameriky, tak jsem jako furt chtěl jít za tou profesionální hokejovou kariérou a myslím si, že vlastně jsem si k tomu předpřipravil všechny ty kroky, abych se tomu mohl věnovat. Ne úplně na nejvyšší úrovni, ale klidně nějakých pár let, minimálně nějaký nižší soutěže, kde si člověk užije život, cestuje a něco si malýho třeba ušetří, tak to bylo ještě furt otevřené. Ale škole jsem zase, a taky si musíme přiznat, to bylo třeba i na základce, pak i na střední, že taky byly někdy momenty, kdy jsem si říkal, hele, tamhle prostě kluci můžou hrát jenom hokej, jako proč to tak nemůžu mít já? No ale naštěstí, já tady v tom jako hodně má největší zásluhy máma, která mi nedovolila někdy jít jako do nějaký sportovní třídy a nebo potom na školu, která by měla být trošku řekněme, akademicky méně náročná, tak abych se hodně soustředil na ten hokej. Takže když to tak řeknu, jak já jsem hodně si šel za hokejem, nějak jsem asi cítil, že bych teda měl si něco, nějaký zadní vrátka vytvořit, to ale nebyla moje zásluha, to byla zásluha mámy, která teda vyvažovala ty váhy, abych to potom měl. No a potom já jsem tu misku váh, nebo ty misky váh, jako takhle tady, jak se bavíme metaforicky, tak ty jsem potom já teda si sebral jenom pro sebe a v Americe už jsem se nad tím přemýšlel kompletně sám, tak abych sprioritizoval, nebo vlastně upřednostnil ty nejdůležitější pro mě věci, což pak už zase bylo trošku jiné. Co bylo tím impulzem pro odchod do Ameriky vlastně? Jste byl student vysoké školy u nás tady v Čechách. Co vás k tomu vedlo? V mém načasování to bylo určitě to, abych spojil hokej a školu oboje na té nejvyšší úrovni. Já jsem měl to štěstí, že jsem byl mladší než moji spolužáci, takže já jsem vyšel střední ve 14 letech, potom tím pádem i teda střední základku ve 14 a potom střední, to jsem nevyšel ve 14, nejsem žádný takovýhle genius. Ale a potom mi vlastně v 18, že jsem mohl pak mít ještě dva roky, protože to mi umožnilo tady ten přesun i po dvou letech do té Ameriky, ale už v tady tom načasování jsem pak měl obrovský problém to spojit oboje na nejvyšší úrovni. Já vlastně to bylo to hlavní, že v Čechách určitě si myslím, že jsou teďka nástroje, je teďka univerzitní liga ledního hokeje, kde vlastně kluci můžou hrát i hokej a studovat, i když teda hokej tam zase není na takový úrovni, ale v té době, co já jsem to řešil, tak jsem opravdu chtěl se obojemu věnovat na co nejlépe, protože proč ne, a jak právě jsem potkal Jorika, tak jsem zjistil, že to existuje. Hodně jsem potom strávil času, taky ten proces trval rok a půl, než já jsem vůbec jako něco udělal. Kdybych o tom něco věděl, tak to možná trvá daleko rychlejc, ale jako zvládlo se to a vlastně pro mě ten hlavní důvod, abych se vrátil zpátky k té pointě, bylo opravdu to načasování vůči tomu, abych nemusel buď si odseknout školu, nebo si odseknout. A pokud naši diváci, posluchači asi zřejmě nepotkají Jurika, ale chtěli by studovat v Americe, jak je těžké se dostat na školu a co byste třeba doporučil? Já bych, a já to hodně zobecním, protože můj případ byl, řekl bych, hodně netradiční, protože jsem odcházel později, hodně věcí jsem o tom nevěděl, protože jsem byl i transfer, to znamená jako přecházející student, tak jsem nemusel dělat ani všechny ty testy, co musí dělat všichni do prváku, ale já to zobecním a řekl bych to, že a teďka můžeme to potom rozdělit i do nesportu, ale já to řeknu se sportem a potom jenom ten sport se od toho dá odseknout a nabalit jiný věci a ono se to potom dá hezky vytvořit i pro lidi, kteří se věnují jiným aktivitám. Ale ty principy základní jsou relativně jednoduchý a možná i vyzněj extrémně jednoduše, nebo vyzněj jako, že skoro to není ani rada, ale já bych určitě zmínil to, že je opravdu nutný pracovat na svém vlastním vývoji a to hlavně ve třech kategoriích. Jedna kategorie je ta sportovní, pokud člověk dělá sport, je nutný být na co nejvyšší úrovni, aby se člověk mohl ucházet o relativně zajímavý místa a aby ta cesta vůbec dávala smysl. Samozřejmě těch úrovní je v Americe hodně, dá se to tak optimalizovat, aby opravdu i člověk, který nemá tak vysokou úroveň sportovní, mohl z toho vytěžit opravdu hodně, ale ta sportovní část je stejně důležitá. A potom je ta akademická část a tam bych řekl vlastně dvě fáze. Jedna část je dbát na známky, to určitě i
a to je, není to jenom v Americe nebo v Severní Americe, takže Amerika, Kanada, ale i po Evropě je určitě dobrý mít co nejlepší známky, ale druhá věc z pohledu akademického je akademická připravenost. To znamená mít dobrý zvyky, mít dobrý časový management. A třetí téma, teda jako to třetí hlavní téma, je angličtina, což je teda zase, to je nejvíc podceňovaný téma, kde lidi si řeknou, hele, tak já odjedu do zahraničí, tam se naučím anglicky. Tak to není. V dnešní době se člověk může výborně anglicky naučit prostě z domova, my to víme teďka ještě navíc s covidem, a třeba právě ta angličtina, která je nesmírně důležitá, nebo řekl bych i esenciální pro to, aby se člověk mohl posunout jak kamkoliv do zahraničí na školy, tak je nutný se jí obklopit a opravdu být na co nejlepší úrovni, aby potom i ty možnosti nějakých těch přihlášek a tak dále byly co nejlépe připraveny. Takže to jsou ty hlavní principy, na čem pracovat. A potom s ohledem na logistiku přihlášek je nutný tam splnit přijímací testy, to znamená pro mezinárodního studenta jsou to dva typy testů. Jeden je ACT nebo SAT a to je test, který si berou i Američani, Kanaděni, lidi, co mají angličtinu jako první jazyk. A je to kombinace anglického jazyka a matematiky. ACT má ještě potom vědeckou část, ale to je potom na preferenci toho jednotlivého studenta, jaký z těch dvou testů si vezme. To je část jedna. A ten druhý test je test vlastně jazykové způsobilosti, což v konkrétních případech, nebo konkrétně to znamená TOEFL, IELTS anebo Duolingo. Každopádně to je jenom jedna část, potom je nutný napsat eseje, motivační eseje, a každá škola si může vyžádat různá témata, takže to potom závisí na tom roce, kdy se odchází a jaká témata ta škola třeba bude vyžadovat, takže těch esejí je více. A potom je nutný zajistit si samozřejmě překlady vysvědčení, to je jedna věc, ale potom ještě doporučení, většinou doporučení od učitelů, případně jako se tam dá doplnit nějaké doporučení z mimoškolních aktivit od lidí, kteří znají ty studenty velmi dobře a jsou schopní potom v detailu, protože to je taky umění napsat dobrý doporučující dopis, tak v detailu popsat toho člověka nebo toho studenta a co jsou jejich silné stránky, a aby se to vykreslilo vlastně vůči tomu nástupu na tu dotyčnou školu, protože taky to není úplně, nebo neměl by to být, aby byl dobrý výběr, tak by to neměl být masový přístup k věci, aby to bylo jednou a rozdělaný, ale vlastně vytvořit si jádro té přihlášky a potom modifikovat, takže upravovat tu přihlášku vůči jednotlivým školám. Potom je samozřejmě, to není součást přihlášky, ale je nutný počítat s jakoukoliv tady tou cestou, je nutný počítat s nějakou finanční investicí. I když ta škola nabídne hezký buď sportovní stipendium, akademický stipendium, nebo potom finanční pomoc, jako financial aid, což je zase trošku jiný nástroj finanční pomoci, tak stejně nikdy ta investice není nula. To znamená, je nutný počítat s tím, že nějaká investice tam je, a ten cíl každého toho studenta by měl být, aby se vytvořila co nejvyšší návratnost na tu investici. Pokud diváci, posluchači by se chtěli přihlásit, tak už vidí, co všechno je čeká, že je toho opravdu hodně. Nicméně nesmíme opomenout na angličtinu. A tedy podle vás, na jaké úrovni by měl mít student tedy ten svůj anglický jazyk, ty znalosti, a co třeba vám pomáhalo se zdokonalovat v té angličtině? 100% souhlasím, že ta angličtina je opravdu, opravdu extrémně důležitá, protože já bych řekl to, že je možný fungovat takhle na univerzitě s limitovanou angličtinou, ale ta zkušenost z toho nebo ten prožitek z toho bude o to limitovanější. To znamená, čím připravenější člověk je, tím lepší zkušenost z té celé cesty. Každopádně s ohledem na to, aby jsme byli specifický, ta úroveň, která by měla být, když se přechází, tak by měla být jako minimálně B21, ale to hodně zobecňuju, protože vždycky jde hlavně o to, aby ten dotyčný student, studentka byli v co nejlepší situaci pro ně a to, kam odcházejí. Když člověk odchází na úplně ty nejlepší školy na světě, teďka je tam nějaký Harvard, Cornell, Princeton, tak tam je trošku větší nutnost tu angličtinu mít a znát, ale potom je tam ještě hlubší, možná ne tak dobře uchopitelná schopnost, a to je potom vlastně dovednost práce s tím jazykem.
To znamená, na univerzitě už to není jenom o tom se bavit, něco malýho napsat, ale tam je to opravdu o rozboru textu, vlastně vytváření nějakého argumentu a hodně psaní. Takže kritické myšlení už skrz ten jazyk, tak pokud člověk už má jazyk, tak je to daleko jednodušší pak s tím působit. Pokud člověk ten jazyk nemá tak silný, tak musí vlastně, když tak řeknu, tak lovit dva draky. Jo, jako musí tady bojovat s angličtinou jako takovou a pak i s tou schopností vlastně ji aplikovat. Co pomohlo nejvíce vám v tom studium anglického jazyka? Já jsem měl docela dobrý základ už takhle, když jsem byl mladší, zároveň ale potom, co obecně hrozně moc pomáhá, je i takový ty nepopulární věci, jako třeba drillování, jako gramatika a potom, co je velmi jednoduchý, to může udělat kdokoliv, kdykoliv, tak to je obklopit se angličtinou každý den. A to může být něco tak malého, jako hodit si mobil do angličtiny. Jo, potom opravdu stáhnout si Duolingo aplikaci a každý den prostě těch 10 minut si udělat. Kouknout se na nějaký video na YouTube nebo jakýkoliv film, seriál s angličtině, s anglickýma titulkama. My už od vás víme, jak je těžké se dostat tady z České univerzity na tu americkou. Nicméně mnozí studenti se po tom studiu za velkou louží vrací zpátky do Čech, nicméně by se tam zůstal. Jak je třeba těžké dostat nebo se tam vlastně založit firmu a fungující firmu? Já k tomu bych řekl vlastně fungující firmu. My máme vlastně založíno v Česku a teďka budeme zakládat v Americe, jenom teda pro nějakou časovou linku, tady únor 2021. Ale z pohledu toho, na co se ptáte, co je to hlavní, tak není to automatický, že lidi jsou schopní si najít stáž nebo práci po univerzitě. A to bych řekl, že je aplikovatelný úplně všude. Univerzita jako taková není jakákoliv záruka k tomu, aby člověk opravdu se potom uplatnil v práci. Já jsem měl to štěstí vlastně ve finále, že jsem, i když jsem dostal výbornou finanční pomoc od školy, tak jsem s pomocí rodičů musel investovat nějaký peníze do toho vzdělání, do té celé cesty. To znamená, už jsem do Ameriky přicházel s tím, že já si musím vytvořit nějakou tu návratnost na tady to, musím to vlastně vrátit rodičům, vytvořit sobě nějakou pozici, aby to potom mohlo všechno probíhat tak, jak jsem si myslel, že by mohlo. A to mě hnalo hodně k tomu, abych potom pracoval na tom, abych měl i svoji nějakou kariérní připravenost. Takže jenom ať to dám úplně konkrétně, tak já jsem tam byl v Americe 3 roky. Jako vlastně druhák, třeták, čtvrták, protože tam je univerzita na 4 roky. A po mém prváku, takže potom jako druhém roce, tak jsem měl lehkou stáž nějakou tady v Čechách, nebo tady v Čechách. A tam jsem si vlastně tak jako jenom vyzkoušel pár věcí, bylo to velmi jednoduchý, bylo to teda přes známý, kde jsem pracoval tak jako různě, byl jsem v jedné firmě a tam jsem si udělal takový kolečko. To bylo jako vlastně nic. Ale potom jsem o to víc věděl, že ta konkurence po tom mým druháku, ale obecně třeťáku, je úplně nejvyšší v Americe, potom jejich, jako teďka budu mluvit anglicky, ale potom junior year, je to léto před tím posledním ročníkem, kdy lidi bojují o stáže. A já jsem věděl už prostě, že to takhle je, takže ještě předtím, než jsem odešel před tady tou českou stáží nějakou jednoduchou, tak jsem už začal tady ten proces a pak jsem během celého roku konzistentně pracoval na tom, abych zjistil co nejvíce o tom prostředí. Takže já jsem měl nějakých 50 lidí, který dávali smysl mně z pohledu ekonomie, takže tam byla prostě finance, business, nějaký technologické věci, ale vlastně hromada lidí, se kterými já jsem si potom volal, takže to já jsem měl třeba prostě, to jsem je tak jako obepisoval a měl jsem někdy mezi 7 až 9 hodinou večer jsem měl 20-minutový hovory, takže třeba 3 za sebou ještě, abych právě měl tu znalost o tom prostředí v první řadě, protože začátku ptát se na nějaký stáže a tak dále, to vlastně to je krátkozraký. A potom ale, jakmile jsem zjistil víc, tak jsem i zjistil o tom, že třeba některé ty věci, které jsem si myslel, že by mohly být zajímavé, tak nebyly. Takže pro mě to byl uchopitelný docela proces. A pak jsem postupem času jsem si říkal, dobře, tak já bych si chtěl vyzkoušet tady pár možností. A já jsem v té době hodně, mě bavilo vlastně investiční bankovnictví. To znamená, ne sales and trading, jako ne vlastně to
řekněme, obchodování s akciemi a tak dále, nebo vůbec to je samozřejmě hlubší, daleko to je jenom zjednodušu, ale valuace a práce s biznesama jako s entitama. A to jsem, na tom jsem tím pádem pracoval, měl jsem svýho vlastně na univerzitě nejlepšího kamaráda Švéda, který dělal to samý, takže jsme vlastně společně hodně na tady tom makali a ve finále jsme potom se dostali do finálních kol do jedných z největších bank tady investičních jako v Americe. Já jsem to teda nakonec a možná i teďka zpětně naštěstí nedostal o jedno místo, takže jsem potom řešil nějaký alternativy, ale měl jsem to připravený pro sebe tak, abych potom to místo na tý, tady jako v té práci měl. A takže v první řadě není to jasný, znám lidi, co jdou z Evropy a jdou na ty úplně nejlepší školy a pak se vracejí a bohužel se vracejí bez toho, aniž by mohli se někde uplatnit nebo nemají připravenou tu pozici, takže jsou tam kroky, které musí nastat extra vůči škole, extra vůči ještě těm mimoškolním aktivitám, aby ta příležitost byla vytvořena. Každopádně mě to potom vyšlo hezky, já jsem měl stáž, což bylo potom jako v technologicky finanční firmě, která shodou okolností během mý stáže šla na burzu, nebo teďka nevím, jak úplně to dobře přeložit, ale prostě stala se obchodovatelnou firmou. Jo, a takže to bylo taky velmi zajímavý, to bylo jako výborné načasování a potom oni mi dali vlastně nabídky na dvě pozice, který teda, a teďka doufám, že nevyzním nějak jako nabubřele, ale který jsem s díkem odmítnul, abychom se domluvili třeba, jestli tam je třeba něco ještě jiného, co se dá pro mě vymyslet. Tím, že jsem, myslím si, udělal opravdu za těch 10 týdnů přes tu stáž jako dobrou práci, tak jsme potom se domluvili během toho roku, že mi vytvořili vlastně místo a já jsem potom pracoval vyloženě s ředitelkou celý té technologické divize, celý té vlastně veřejně obchodovatelné firmy. Vy jste ale v tom bankovním světě nezůstal. Kolikrát se teda musel říct třeba ne díky, tohle úplně není asi ono, nebo kolik jste musel projít stáží, než jste dorazil k tomu vašemu asi zřejmě vysněnému povolání té náplně té vaší práce? Tam je hrozně, no je to dobrá otázka, tam je hrozně dobrý nebo důležitý říct to, že tady v té době, když já jsem si řešil stáž, tak já jsem už, vlastně už jsme řešili tady USA Sport and Study. A potom hlavně při té práci, a to bylo už potom, co jsem jako dostudoval školu, při tom roce, tak to bylo ještě aktivnější. Tím, že já jsem se věnoval tady té aktivitě a ta aktivita rostla, ale já jsem věděl, že prostě moje plnohodnotná práce je něco jiného mě živí. A já samozřejmě mám zodpovědnost vůči té firmě tím pádem, tak jsem jako se tomu věnoval lehce, nijak jsem do toho netlačil, ale potom, a to je důležitý právě, proč jsem se i rozhodnul, já měl výborný místo. Jo, já měl místo, který, no, já jsem si prostě nemohl úplně na nic stěžovat. Na druhou stranu jsem cítil, že je tam něco jiného, protože jsem si už, když to tak řeknu, tak jsem si to trošku ochutnal už v návaznosti, to, co jsem dělal při škole, při té stáži a potom i během té práce. Takže já jsem potom, když jsem řešil víza, což byl ten zlomový moment, protože já jsem byl na OPT, což je jako program, kde si člověk prodlouží o rok víza, o 12 měsíců víza, aby mohl v Americe bezproblémově z pohledu vízového pracovat, tak jsem potom řešil vlastně to, jak můžu pokračovat dál. A tam už přede mnou vlastně ležela velká taková jako křižovatka, kde já jsem si musel říct, dobře, tak já budu být tady pokračovat, tady projdu tady tím procesem, takže ta firma mě chtěla zasponzorovat, takže prostě právníci byli připraveni a tak dále. Říkali, hele, už se tady přihlašuju s právníkama, máš tady proces, který teda trvá dlouho, ale já jsem si samozřejmě dělal víc a víc rešerši a je pravděpodobnost 1/3, to znamená jeden ze tří lidí, který se hlásí tady o ty víza a projde všema těma krokama. Nejenom ten, co se hlásí o víza, ale prostě firma je zasponzoruje, zaplatí se to a tak dále, tak dostane ty víza. A já jsem tím pádem čelil tomu, že ve 33% nebo 30% já zůstanu v New Yorku a budu moct být tam, kde jsem, nebo potom většinově budu převelený někam jinam, což pro mě by asi v té době bylo buď Londýn nebo Hongkong. A potom zase na druhé úplně straně je teda nechat tady to bejt, nechat tady to, co jsem si vytvořil, nechat tam peníze na stole, vlastně nechat tam i jako hezký, docela zábavný život jako v té době v New Yorku a vlastně jít úplně jinou cestu a tak jako vsadit naplno na sebe.
A takže já jsem to byla doba, to nebyl den, to bylo jako opravdu, to byly týdny a hlavně myslím si, že to byl i měsíce před tím, že jsem nad tím nějak přemýšlel. A nakonec jsem došel k tomu, že jsem se s tou firmou jako vlastně v tom jenom nejlepším rozešel a šel jsem jako makat teda tady na tom už úplně naplno. A od té doby, což bylo 2016, takže my jsme úplně mladěnká firma, tak jsem vlastně skočil trošku do neznáma, vsadil na sebe, ale zatím musím říct, že není to jednoduchý, to je nutný říct, jako tady to není, to, že je to jako teďka možná hezký a že řešíme věci, neznamená, že každý den se neřeší něco, co se prostě musí vyřešit a třeba bych nechtěl, ale vlastně jako vůbec toho nelituju, nebo jsem hrozně rád za to, že jsem udělal tady to rozhodnutí, protože mi to potom otevřelo další možnosti a vůbec jako mi to vytvořilo ten život podle mě. Jako, takže to je asi to nejdůležitější. Já jsem už na začátku řekla, že tady působíte v New Yorku, slyšíme ruch New Yorkských ulic. Je třeba těžké právě být podnikatel v té Americe, v tom velkoměstě, co všechno, jaké byly třeba překážky a díky čemu jste třeba překonali? Tak já musím říct to, že já v New Yorku žiju a jako vlastně nějak tady působíme, já tady mám nějaký jako dobrý vztahy s lidma z různých jako směrů. Na druhou stranu my máme, náš biznis je vlastně remote, nebo náš biznis je hodně může být online. To znamená, já nejsem v New Yorku kvůli tomu, že tady máme většinu našich studentů. Já jsem v New Yorku kvůli tomu, že já jsem schopnej žít kdekoliv na světě. A v tomhletom načasování teďka dává smysl být zpátky tady v New Yorku, ale jinak my máme většinu týmu, máme vlastně v Čechách, potom jsou další lidi z týmu, jsou rozházený. Potom ale vůči tomu, co se spíš možná ptáte, jako jak, řekněme, uspět tady nějak v, řekněme, na americkém trhu, což nemůžu říct, že jsme uspěli, ale pracujeme na tom, aby jsme tady řešili a máme teďka víc a víc amerických klientů. Určitě je nutný opravdu nabídnout konkrétní hodnotu. A tím pádem to znamená znát ten trh, kde my samozřejmě víme, tady je obrovské množství působících agentur v nějakém tématu, který řešíme, nebo v nějakém jiném. A my jsme schopní ale trošku se na to nahlídnout a najít si to svoje místo, což musím říct, že se nám teďka hrozně daří, nebo že to je něco, z čeho jsem já teďka nejvíc nadšenej asi, a to je, že máme velmi pozitivní reakce od amerických klientů. Já to řeknu i takhle, a tohle se hodně vázalo potom, když jsem udělal to rozhodnutí na to, že budu teda odcházet z té práce, nechám teda všechno jako ležet a půjdu dál, tak jsem si říkal, že ta vize nebude moc být, budeme dělat něco, co dělají ostatní, budeme něco dělat, co je jako OK. Ne, budeme chtít dělat ty věci, aby byly úplně co nejlepší. A já jsem si hodně konkrétně v té době řekl, že když budeme teda pracovat se sportujícíma studentama, tak budeme schopni jim opravdu pomoct na to nejlepší místo pro ně. Což je pro každýho něco jiného. Nemusí to být prostě ta nejlepší škola na světě. Je ale důležité říci, že nepomáháte jenom sportovcům, ale jak už jste řekl, i šikovným studentům. Tak a teď to přichází. Kdyby nás někdo poslouchal, student, tedy konkrétně, který by chtěl takhle vycestovat, můžete mu nějak pomoci? Mohl by se na vás obrátit? V první řadě obrátit určitě ano, to je jasný. Já bych potom řekl ještě jednu věc, a to je to, že hodně cítím takový trend, že studium v zahraničí je, no jak jsem zmiňoval, je to trend. A hodně lidí jde do zahraničí bez toho, aniž by přemýšleli na tou dlouhodobou hodnotou té cesty do zahraničí. A v nejlepším případě to je potom, že opravdu se to využije. V nějakém OK případě je to, že se tam odjede, užije si ten člověk jako pár let a vrátí se. No ale v nejhorším případě je, že je to opravdu střela mimo, protože to nedává smysl tomu jednotlivému člověku. Takže já bych řekl, určitě jasně, obraťte se na mě, já potom to vyřešíme jakkoliv s lidma z našeho týmu nebo i osobně, ale obecně, co je hrozně nutné si říct, je, kam člověk chce mířit nebo kam člověk míří a pak teprve stavět ty kroky. No, ne pro každýho, proto i my děláme to, co děláme. No, proto my se nesoustředíme jenom na sportující studenty do Ameriky, ale řešíme to i geograficky jinak, takže v Kanadě, řešili jsme i sportující studenty v Evropě, a nebo potom právě i jiný ty aktivity. Takže musí člověk vlastně trošku víc do sebe, říct si dobře, kam já mířím, udělat si v tomhle jasno a pak využít ty nástroje na to, aby se tam ten člověk dostal co nejlépe.
Takže pro někoho to může být určitě to studium zahraničí, což já vůbec neschazuju. Za mě studium zahraničí bylo to nejlepší, co mě potkalo, ještě navíc teda se sportem, ale obecně. Ale já jsem měl to štěstí, že jsem to opravdu byl schopný využít, protože jsem si udělal takový trošku víc analytický pohled na tu situaci. A byl jsem schopný si to rozebrat a pak si to zase znovu složit pro mě. No, nejenom proto, že to dělá někdo, nebo že to. A to je jak pro studenty, tak pro rodiče. To musí to dávat cenu prostě pro mě jako toho studenta. Dá se nějak komplexně říct tedy, pro koho studium v zahraničí je a pro koho není? V tomhletom asi znova se musíme vrátit, jako ta asi neúplně dobrá odpověď, ale je, že je to na individuální bázi. Na druhou stranu, já bych řekl, že studium v zahraničí je pro všechny studenty, který mají zájem pracovat na sobě a jít si za nějakým svým cílem. A od toho potom bych teprve řešil, jestli to opravdu dává smysl a do jaký země a kam. Protože studium v zahraničí může znamenat Rakousko, může znamenat Německo. A to vůbec to nemusí znamenat, že by lidi museli jezdit do Ameriky nebo zase na druhou stranu, jako na východ, jako do Číny. A jo, je to velmi, velmi individuální. Mělo by se třeba odpovědět na otázku, pokud nevíme, pokud student neví, jak v životě dál, jaké je třeba vaše moto nebo vaše rada do života, která vede tou vaší cestou životní? Já asi nemůžu aplikovat nějaký moto, já co se snažím hodně aplikovat a to je takový jako, dobře, tak já jedno moto mám a to je soustředit se na sebe. Ono to v jednoduchosti to zní hrozně sobecky, ale ono je to trošku hlubší a je to v tom, že já můžu ovlivnit jenom to, co můžu ovlivnit. Takže se soustředím na to, to je jako moje věc. A potom se snažím hodně se vyčleňovat tomu, co se děje. Ne za každou cenu, to ne, já nepotřebuji být unikátní nebo to, ale abych si vytvořil vlastně nějakou takovou svoji cestu. Ne cestu někoho jiného, po který já šlapu, ale moji cestu, která prostě pro mě je nejlepší. A proto já bych za mě něco, co je uchopitelné, co jako mě hodně pomohlo, třeba když jsem řešil můj kariérní posun, tady ty všechny věci, tak já jsem si, opravdu jsem si sednul a řekl jsem si, hele, tady mám čistý papír a tady jsem nějaký věc mluvil. Takhle jsem udělal úplně čistý papír a jenom si tady napsat všechny věci, co mě baví. A to nemusí být jenom, já nevím, biologie a ekonomie a tak dále. Ne, ale prostě všechny věci, co mě baví. A potom si to zpětně opravdu přečíst a říct si, dobře, z pohledu témat jsou to tady ty věci, z pohledu aktivit jsou to tady ty věci a pak si člověk, to je takový jako dobrý cvičení taky, si rozevře takový vějíř všech těch věcí. A najednou tam má, dobře, tak já tady mám, já to řeknu jenom z pohledu témat, protože aktivit, ať zůstaneme jednoduchosti. 10 témat. Super, mám 10 témat, tak všech 10 se kouknu v lehký hloubce. Dobrý, skvělý. Tak jo, 10, mám tady furt ten vějíř. 8 z toho, výborný. Furt mi to dává smysl. V té větší hloubce taky. 2 z toho, úplně ne. Dobrý, tak se mi to zúží. A takhle, když budu pokračovat dál, budu zase do větší hloubky a namixuju tam potom už i ty témata, i aktivity, tak potom člověk v tom, myslím si, dobře může najít. Tím ale neříkám, že je to recept na to, že člověk najde všechno. Já, i když jsem si našel, mám obrovský štěstí, že jsem si našel to, myslím si, v čem jsem dobrý, co mě baví, co mě naplňuje a ještě mě to může živit, tak ale to neznamená, že taky já nepochybuju nad různýma svýma krokama, nad různýma svýma rozhodnutíma a tak dále. Jo, to je taky z pohledu, tady toho je nutný říct všem jako studentům, který víc a víc jako se setkávám, že řeší mentální zdraví, což jako téma je výborný řešit, ale spíš problémy s mentálním zdravím. A je to právě kvůli tomu, že vidíme kolem sebe obrovské množství mega úspěšných lidí, jo, ale vidíme je jenom jako na povrchu. Vidíme, co dělají, vidíme, jak žijou, no nevidíme, protože to vidí jenom oni. A já můžu říct, že já taky osobně mám těžký dny, mám dny, kdy se prostě udělá desetina toho, co by se mělo udělat. Pak mám dny, kdy jsou skvělý, dobrý, no tak jo, tak ale s tím musím pracovat, musím nějak umět toto, ale není všechno perfekt. Míříme za tím, aby to bylo perfekt, to je jasný, jako když bych to tak řekl, lovíme nějakou excelentnost a perfektnost, ale není to tak vždycky, nebo ne každý krok takový je. A právě o to, ale hezčí kontrast se pak může vytvořit těma hezkýma momentama. Jak studovat a studovat třeba efektivně s tím cílem? Co třeba pomáhalo vám během toho studia se koncentrovat a dosáhnout těch výsledků? Jo, já si myslím, že
je dobrý mít nějakou inspiraci z návazností na to, kam člověk chce mířit a vědět teda, co to jako i obnáší, protože to potom může vytvářet tu konzistentnost. A tam bych to rozdělil. Tam je jedna věc je interní nebo vnitřní. Nějaká taková jako vnitřní motivace. Potom je ale dobrý si vytvořit i nějaký nástroje k tomu, aby existovala motivace vnější. To znamená podpora rodičů, to znamená jo, trenéři nebo lektoři nebo jo, vlastně poradci, kdokoliv to může být. Takže jako vytvořit si nějakou tu cestu svoji, jít potom, mít tam někoho, komu já bych nechtěl to pokřivit, nebo prostě komu já bych nechtěl lhát, nebo něco neudělat kvůli němu. Jo, já jsem to tak třeba v hokeji, to bylo tak, že prostě já sám mám nějakou motivaci, ale je tam prostě i trenér, za kterým mi jdem a tím pádem o to silnější je ta cesta. A potom z návazností jako na tu celou cestu je hlavně nutný taky vědět, že je to dlouhodobá věc. Jo, nic, co má substanci, nic, co má jako ten zdravý, pevný vnitřek, není vytvořený za týden, za měsíc, za rok. To znamená, že je taky dobrý i na té cestě to mít trošku diverzifikovaný z pohledu těch aktivit. To znamená, ano, musím udělat školu, jasně. Musím teda na sportu makat, dobře. Potom jako pokryt nějaký mimoškolní aktivity, pracovat na angličtině a tak dále. Všechno 100% souhlasím. Ale je nutný potom i tam zapracovat nějaký čas pro sebe. To znamená opravdu nějakou jo, aktivní regeneraci. A to může být cokoliv. Jo, já teďka nebudu říkat ať, jako, nebo někomu radit v nějakém sociálním vyžití a já nevím, osobním životě, což teda mimochodem taky je esenciální část tady toho, jako mít jako klid vlastně v osobním životě. Ale hlavně spíš to opravdu diverzifikovat a ne se upnout na jednu věc. A to je pak zase možná spíš téma pro úplně jiný rozhovor nebo jiný povídání a to je téma jako nějaký té identity. Ale jakmile člověk je schopný mít víc těch aktivit, tak i ta cesta je zajímavější. A i v té aktivitě jedný, když se na ní maká a pak se maká na jiný, tak v tady tý se vlastně může odpočívat. Ať je to jako mentálně, ať je to fyzicky, jakkoliv, ale když si člověk vytvoří jako hezký portfolio aktivit, a je celistvý 360 stupňový člověk, tak je to daleko hezčí, než kdyby to byl 360 jenom sportovec, 360 jenom student, 360 jenom něco jiného. Takže to je za mě. Takže vlastně mít tam tu vnitřní vnější motivaci a potom si diverzifikovat ty aktivity. Dobrý, já vám moc děkuji za dnešní inspirující rozhovor. Přeju mnoho úspěchů vám, ale i vaší začínající firmě. Děkuju moc. Já taky moc děkuju, Niko. Díky moc. Moc příjemný.